konečně další projekt od Izomandiase. Vlastně vystudoval jsem 4 vysoké školy o rapu, hlavně československém. Očekávaný feat s Patrikem. Fakt libovej track Tomu Ver. Jednoho Royala, prosím. Svěží beat jak blázen. To, že tady byl Skrat. Kratov chvíl, že další 3 projekty jsou za rohem. Čau, tady Xmeriak. A dneska se podíváme na dlouho očekávaný projekt od Izomandiase, J. Eden, Again, Mixtape, Mixed by Nobody Listen. Jdem na to. Tak jo, Izomandias vydal další mixtape, J. Eden, Again, konečně další projekt od Izomandiase. Dlouhej, ale správně jsem tipnul, jak jsem tipoval v minulém videu. Má to hodinu 19, hodinu 20. Přesně, jo, tady to není napsaný, to je na mobilu, na Spotify, nebo tady, jo, hodinu 19, yes, trefil jsem to, takže jsem vyhrál s kurzem 2,3, mám dojem, že jsem sázel asi za 50 tisíc, takže paráda, díky, kluci, koukneme se na to, pokecáme si o tom, nebudu nic extra pouštět, poslechněte si to sami, takhle to dělám vždycky, že mám radši, když si to lidi poslechnou sami, celý track, celý projekt a prostě navnímají si to tak, jak potřebujou a ne nějaký extra jakoby keci ohledně toho, jak to máš všechno chápat, nechápat, spíš prostě si tak o tom pokecáme, co a jak, reakce, rozbor, řekej si tomu, jak chceš, ale já si to pojmenuju reakce, děkujeme a dej like na tohle video, jestli... OK, takže první track nedomestikovaný, dobrý rozjezd, zabijáckej, hned na úvod tam je Jakub Kohák, J. Eden, mixtape si pust, vohul si to, jak říká, vokuř si to. Další track, No Problemo, skvělý beat, takovej noční, gangster, Lambo Heliport, sirénovej beat. Určitě, když budete v průběhu toho, co tady to říkám, poslouchat, nebo jste to slyšeli nedávno, tak... to procítíte lépe, je to skvělý. Prostě celý ten projekt se povedl. Nebudu tady říkat asi jediné křivé slovo. Jediný křivý slovo, co tak můžu říct, je to, že mě zamrzelo, že Fuck Forbes nebyl nějaký nový track, který by prostě byl přímo diss track na Forbes, ale je to jenom pojmenovaný track takhle. Trošku pošťouchnutí. Další track, Karanténa, který vyšel s videoklipem na YouTube. A tady ta verze je akorát poupravená, že tam na začátku je Hasan, který tam mluví o těch hlavách. Izomandiosová hlava na stole. Nobody listen, hlava na stole. A zapodává tam ty nože. To je crazy. Fuck Forbes, kde ten beat je udělaný, mi přišlo skoro až do takového dubstepu, by se dalo říct. Takový taneční prostě, taneční hypeček, jak sviň. Voprsklý kids, voprsklý kozy, ale teď jsem milionář, jak říká Jakub. A tady to je namixovaná část vlastně z České Floridy od Izomandiase, od Robina Zuta, track Česká Florida s Kokim. To je skvělej track, takový letní hit, určitě si pamatujete, určitě znáte. Pak je tady track Chrissy, kde je taky vystřižená sloka Izomandiase od Robina Zuta a je tam... To se chce vždycky zeptat, pobavit, jestli ten Forest, co tam je zmiňovaný, utíkej Foreste, běž, tak jestli to je jako na Foresta Blunta, když tam sám jako na tom mixtapeu má ty shoutouty a ty proslovy, nebo je to na Foreste jako utíkej Foreste, běž, jako na toho z toho filmu, ale spíše to na toho z toho filmu, ale i tak je to zavádějící, minimálně. I takového vyjebaného odborníka, jako jsem já, to může rozhodit. Ano. Jsem odborník, přesně tak. Vlastně vystudoval jsem 4 vysoké školy o rapu, hlavně československém. A proto mám nárok říkat tyhle hovna tady na tady ten YouTube. Který tě hrozně serou, já vím, ale prostě je to tak. Je to náročný, je to fakt náročný se bavit o věci, která tě baví prostě, ale některý lidi to může srát. Je to fakt v píči, no. Jako určitě se nikomu neomlouvám, ale jo. Jedeme dál. Čau. Další track 300.
kde má skvělou sloku Hasan. ACAB. Zesil zvuk, když fakuješ na fízla. Fuck off na fízla, to je skvělý. To je dobrý track, 300, to je fakt. Můj jeden z oblíbených z projektu. Když jedeme v noci s Blakem, kde je vlastně upravená ta verze, jak to vyšlo s tím voicinglem, s Nerozumínám, tak tady to je, když jedeme v noci s Blakem. Hej Blako, skvělý nástup, klasika od Blaka. Blako dává fakt real, prostě striktní sloku, která se tě dotkne. Prostě pofíluješ jí jak svině. A hned v zápětí je tady očekávaný feat z PTK s Patrikem. Tuš. Song Ohulení. Tak jak to má Izomandias rád. Rád si pošle. A jsou tam i minimálně jeden takovej OG řádek od Izomandiase, který prostě každý zná, který tě prostě vrátí na tu starou OG notu Izomandiase Logika. A PTK tady má dost dobrou sloku Ohulení, že to dával dřív, ještě než to bylo in, než to bylo trendy, ale já si myslím, že to je trochu i metafora na to, že spojený s tím rapem, že on prostě zajížděl bomby rapový už dřív, ještě než to začal dělat každý druhý. Takže podle mě to je spíš metaforicky daný do toho, že prostě on jezdil bomby, nahrával prostě spokoje na YouTube, nevydával nic na Spotify, PTK. Tak si ho pamatuju já. Vlastně PTK je jeden z umělců, na kterých jsem byl jako na svý první show. Myslím, že hned na druhý show jsem byl na Patrikovi. První jsem byl Izomandias a Nektendo s těma Taliánama, jak byli v Rock Cafe. Jo. Oči do kořán zavřený, což je, pokud se nemýlím, sloka z Restartu od Nektenda. Skvělý, ladný, vlaje. Chceme toho moc, chceme toho hela. Bombič s Nektendem, pecky bomby. Pak je tady holky na o mamných látkách, verze 69, kde Izomandias má skvělou, kurva skvělou flow s Nektendem, to je fakt bomba. Pak tam má vlastně Jackson ten proslov a pak tam najede Jackson, kde dá prostě striktní sloku o holkách, který jsou na omamných látkách. Ale tady mě Izo a Nick baví asi nejvíc. Z celého projektu, z celého mixtapeu. A pak na holky na drogách je taky můj oblíbený Bulhar. Damn son, kde si to našel? Kasanova BG, gang, gang. To se povedlo. Škoda, že tam Bulhar nezadělil taky nějakou sloku. Ale zase je fajn, že to je pojatý prostě jako mixtape a dostávají se tady na třeba i méně známý jména, jako je Blako. Číselně PTK a Bulhar budou tak nějak na tom stejně, ale myslím si, že v tom širším pojetí je o Bulharovi slyšet trošku víc než o Patrikovi. Pak je tady Boom Boom Pow, na který jsem se těšil, ale bohužel. Já to neříkám, že to je jako zklamání, ale mám to tak prostě, že když na tom mixtapeu už nějakou tu sloku znám, tak mě to trošku zklame, že to není novinka, ale tak o tom je ten mixtape, že jo. To by pak bylo album, kdyby tam nebyly bomby. OG starý bomby z featu. Pár, Strejda Separ, SMSková soutěž. Pošli 3 SMSky v ceně 9. A od Separa z alba sloka. A pak už začíná druhá strana, Chrome Side. Na 20. tracku Koleso, který byl vydaný jako single. Můžeš to tady vidět hned v těch zhlédnutích, že lidi si to vyhledávají, protože to znají z toho YouTube, což je hustý, kdy to takhle funguje. Prostě na ty single, že ty lidi na to slyšej, když to prostě už znají z toho YouTube, vědí, co od toho čeká, tak si to najdou. V porovnání třeba s některýma, tak to má 3x větší prostě poslechy. Koleso, povedený, skvělej track, prostě bombička. Izomandias, tak jak ho máš rád, keksík. Čekal jsem, že na keksík tam dá nějakou otočku na sexík, ale nevyužil.
nechal keksík ležet a šel dál na sypej, rýsuj, a ještě na konci toho kolesa, tady týhle z té verze, nebo na začátku sypej, je někde leak, že nová tour se nejspíš bude jmenovat Kamarádi na cestách, takže to je fajn název, těším se a určitě minimálně na jednu zastávku se chci zastavit. Jak jsem říkal, sypej, rýsuj, vyjď si to celý sám, To se povedlo, to je chytlavý jak svině, zajebávec, jak bombič. Pak je tady fakt libovej track Tomu Ver, kde jsou prostě skvělý flowy i od Izomandiase, zase prostě úplně něco novýho bych řekl, s Doketýnem to vyhrotili prostě. Tomu Ver. Se divím, kámo, že to nemá mnohem větší čísla, to je fakt dobrý single. Je jako samotný, by to fungovalo jak svině. Pak samozřejmě Lela, kde to je seskládaný dokonce z několika featů, pokud jsem to správně zaznamenával do své palice. Odkaz na faninku, tvrdou faninku, fakt jako chodila na hodně akcí, ale bohužel zemřela. Nevím přesně, jestli na rakovinu, ale je to hnus. A Izomandias takhle dal odkaz, co je fakt tvrdý, kámo. To je fakt tvrdý a doufám, že to Lela cítí, vidí. A tady ten track mě fakt dostal, kámo, dojal mě. Když jsem to poslouchal v tramvaji, tak normálně kápla slza, jak blázen. Track Hlad, 24. track z 39. Track Hlad s Nicktendem a Kokim, vlastně jedinej Kokyho feat. The Izomandias dává tvrdý bars, nový, striktní, bomby, pecky. Royal, jednoho Royala, prosím. A skvělý beat, na flétnu, takovej, nevím, prostě přirovnal bych to k flétně. A na konci je takovej přechod na takovej trapovej, koncertovej, prostě to chceš slyšet na chalbě, kámo. Na kalbě. To chceš slyšet na koncertě, to se těším, až tam zahraje, až se tam nobody listen namixuje. Xanaxa Tráva, song o Izomandiasových závislostech, bez kterých prostě on se nedokáže odkousnout, nebo jak bych to řekl správně, ale tak to chápu já tady ten track, že Izomandias prostě posílá hodně tady těch věcí a má to tak rád. Still Trill, Rip, Pimp C, chillovej song. A pak přijde ještě víc chillovej OG 2018 Love Song. Mám fakt rád tyhle ty Love Songy od Izomandiase, kde prostě je takový perverzní, ale není to prostě nic přehnanýho. I když vlastně je to přehnaný, ale není to prostě nechutný, dobře se to poslouchá. Palmy, bomby. Dunk Goal. Svěží beat jak blázen, to ti úplně rozseká ten beat, když si ho pošleš. Tady tomhle z tom tracku říká v rapuje, že další tři projekty jsou za rohem, myslí asi jako v labelu Million Plus. A pak je tam na konci ještě Luca Brasi, Ghetto Maradona, který taky bude vydávat právě tady ten projekt, stejnojmenej. Takže možná i to je v tom zahrnutý, ale spíš myslím, že to je v rámci labelu. Jestli tě na ní fakt záleží, tak si ji hlídej. Dobrý song, to říkala i moje holka, že tady ten se jí líbil jako jeden z nejvíc. Jestli tě na ní fakt záleží, tak si ji hlídej. A já si ji budu hlídat. Ano. Mixu Xana Coke, tady je OG track. OG bars z Fata Morgany. To jsem hodně pocenil, to prostě si přesně pamatuju, v jakém období jsem poslouchal Fata Morgánu, takže to se mi hodně líbilo. Xana Coke. To bylo dobrý. A tady v tomhle tom tracku má vlastně proslov, shoutouts, i TK27, fotbalista roku. A nejspíš bude něco z 58G. Izomandias to na tom release streamu nějak tak říkal, že už jako byli i ve studiu. Asi dvakrát, ale že prej to vždycky přepískli a nic asi použitelného nevzniklo. Track, který mu já říkám pracovním názvem 281, tak tady je jedna zajímavost, kterou spíš podcenili asi
starší fanoušci, nebo jako lidi, co poslouchají déle, nebo prozkoumávají i staré věci. A to, že tady byl zkrat Kratov Chvíl, kterýho hlas jsem hned poznal. Doufám, že to je on. Jestli ne, tak mě opravte. Ale myslím si, že to je on. A to se mi fakt líbilo. To bylo příjemný slyšet, jeho hlas. To bych, kámo, ještě chtěl, aby něco vzniklo. Zkrat Kratov Chvíl a Izomandiák. To bylo skvělý, to si pamatuju z Izotapu. To je vlastně první takový projekt, co jsem poslouchal. Od Logica a Izo Empire. A tady vlastně na tom tracku dali shoutouts i Astral Kid, Conspiracy Flat a Smack One. No a závěrečný track, Ztracený v budoucnosti, kde jsem to pochopil tak, že Izomandias předběhl nejen všechny okolo, ale jakoby i sám sebe. A tam se ztratil. Tak to chtěl asi umělec říct a naštěstí to dokázal zvládnout a je zpátky, kurva. Jo. Ztracený v budoucnosti, ale našel se je teď a tady. Takže Izomandias. Motivační takový track. Dost řádku je tam prostě o kde jindy, když ne tady GM, Lenras, Pride 2 a Pride Teras. No a všechno to zakončuje bonus track 1-2. A vůbec bych se nebál říct, že tady to je nejlepší Izomandias track roku 2021, který vydal. A pokud s tím souhlasíš, tak dej like na tohle video. A budu rád, když dáš like za to. Celý tohle video, pokud se ti líbilo, protože tohle bylo zhruba tak všechno, co bych tomu chtěl říct. Celkový souhrn je, že to je skvělý, že se určitě budu poslouchat, má to skvělý zvuk, má to skvělý beaty, skvělý texty a nevidím jediný důvod, proč by si to teďka hned neměl pustit do prdele. Takže, jestli ti to líbí, jestli posloucháš český a slovenský rap a chceš poslouchat hovna z prdele na tamhle tom YouTube kanále, tak dej odběr, dej like na tohle video a yes. Jestli chceš hovna z prdele i na Instagramu, tak sleduj můj Instagram a díky moc, že jsi to dokoukal až sem a vidíme se u dalšího videa. OK, měj se hezky. Čau.